Ty si pak umíš vyjmenovaná slova potom. Ne, já to furt filmuju. Takže všechny ty... Všechny tam na toho panáčka, co se tam... Ano, dobře. Nedám, to už je taky nějaký pátek. Cože? Už to nějaký pátek, co jsem přišel na to, je ve vyjmenovaných slovech popisují z prostý věci. Jo, jaký? Píchat pytlem pisk. Tam není to číslo v tom voze 4, tak jenom jestli jdeme... Jirka nejede, ta zůstala... Týnci. No. Takže Týnci přestoupit. Přelít, no. Tam to budeme připojovat. A jako on tady bude volno, takže to je... No, sedněte kamkoliv. Týnci, jo. Dál si se před 5 minutama. Koda, zase jsem to... Takže si kom při 5 minut.